Krásný den, tady Jezabel. A já. Vítejte u série her z projektu Becherovka Game. Dnes si zahrajeme hru ze čtvrtého ročníku z roku 2003 s názvem Subhunter 4 od S Games, která vyhrála první místo v kategorii akčních her a zároveň si i odnesla absolutního vítěze tohoto ročníku. S Games se zúčastnil i předchozí rok se svojí hrou Extreme Race, která se umístila na celkovém třetím místě. Vývojáři obecně vytvořili daleko více titulů i mimo tento projekt, jednalo se ale spíše o takové menší prvotiny. Po vítězství v tomto roce začaly vyvíjet další hry. Mělo se jednat o pokračování těchto dvou titulů, které vytvořili do projektu Becherovka Game a jednu další, nejambicioznější s názvem Air Captains, která se bohužel jako ty další dvě zmíněné nikdy nedokončila. Ale dívala jsem se, že to byl ve své době docela očekávaný titul a hodně médií o něm psalo články. My bychom si upřímně tady tu hru asi normálně úplně nezahráli, protože tyto žánry, úplně simulátory různý, úplně jako nejsme fanoušci, nebo ne fanoušci, ale úplně to nevyhledáváme. Ale protože se to odneslo absolutního vítěze a my se nebráníme ničemu vyzkoušet od každého něco, jak jsme se o tom vlastně už bavili v rámci těch žánrů, tak proč ne, zkusíme si to. A já tady ještě v rámci tady té hry tahám teďka nějaký v hlavě zajímavosti tady k té hře. A jestli se nepletu, tak tato hra se, když se tvořila, jedná se opravdu o pokračování. Je to vlastně čtvrtý díl. Ty předchozí se samozřejmě nepřihlásily do projektu Becherovka Game, ale tady ta ano. Ale co se týče té cesty, jak se vlastně tahle ta hra tvořila, tak oni v průběhu dvakrát ztratili zdrojáky, takže tu hru pořád vlastně od začátku dělali pořád dokola, od znova. A až potom se rozhodli, že se tady s tou hrou můžou přihlásit tady do projektu Becherovka Game. A posléze změnili, protože i ztratili vlastně dvakrát ty zdrojáky, tak se rozhodli, že i přetvoří ten engine, tu grafiku. Že ji daleko vylepší, protože ta trojka, ten předchozí díl, nebyl takhle 3D, nebyl takhle pěkně udělaný. A oni se potom, když už asi nějaký znamení, že ztratili ty zdrojáky, tak když už se potom rozhodli, že to vytvořej a začali to vážně tvořit od začátku tady ten čtvrtý díl vlastně do projektu Becherovka Game, tak se rovnou rozhodli, že to udělají v lepším engineu. Což asi tadyhle naznačuje ta síťovaná ponorka. Nastavení tady není. Žádný nemáme. Máme tady jenom autoři a novou hru. Tak můžem? Můžem jít na to s tím, že stahuji data, complete. Jsou tady dva režimy, kampaň a battle. Battle je taková ta mlátička nebo chodička, no. Jak většinou. Je to bez konce, jde jenom o to nahrát vlastně co největší skóre a přežít co nejdelší dobu. A my si teda zahrajeme tu kampaň, která by měla mít zhruba 5 misí, jestli se nepletu. A nemělo by to být nějak dlouhý. No už jim to neznamená, že to nebude těžký. No, to ne. S tím, že ta hra nás bude postupem času na začátku učit, jak se ta hra má hrát, takže se to bude vlastně vyskakovat vpravo dole a já to budu číst. Aby já to nebudu stíhat. Ano, aby ses mohl věnovat tomu hraní. Tak jdeme na to. A tady to vlastně i vidíme. Takže opravdu je tady, autoři nezakrývají, jak dlouhá bude ta hra, i když vlastně nevíme, jak dlouhý budou ty samostatné mise, ale vidíme, že máme misí 5. Takže jdeme na to. Takže ovládá se to šipkama. Vítej ve hře Subhunter 4 Project Becher. To šlo samo dolů. Mise 1, průzkum. Ono, když nebudeš nic držet, tak si myslím, jak jsem to chvilku hrála, že se to vrací do... V tomto okně se zobrazují všechny důležité zprávy. Že se to automaticky vrátí do poloviny obrazovky. CTRL je střelba, escaped pauza a mezerník je menu. Menu? Pauza, jasný, menu. Nezapomeň výjíždět k hladině pro vzduch. Na tucnem.
Základna, vítejte v práci, kapitána. Dnes máte běžnou hlídkovací službu. Možná ještě než se tam nic děje, dej tu myš trošku jinam. Jistě pane, B646, aby tam ta myš nevadila, jistě pane. Pane, zachytili jsme něco na radaru. Tak to abych se nadsud z vzduchu. Prozkoumáme, konec. Tak, a jede i dopředu, i dozadu, tak to dobrý. Vypadá to na ponorky. Ojeje. Kontaktujte je, aby opustili naše vody. Opustíte naše vody. Tady ponorka B646, okamžitě opusťte tyto vody. Pane, neodpovídají, co máme dělat? Sestřelíme je. To je jasný. Útočí na nás. Ježišmarja. No, paráda. Jsem to schytal hned na začátku. Zničte narušitele. Počkej. No tak teď to hraju jak... Ano pane, ale potřebuji posily. Oj. To docela potřebujeme posily. Počkej. Hele, tak teď mě tady proklouzl strašně moc. Au. Utíkej. No tak. Musíte vydržet, posily už jsou na cestě. Jo, to se vám lehko řekne, jo. Těch tady je strašně moc. Ano pane, budeme se snažit. Ale ne. Ne. Z nějakého důvodu tady nevidíme, že potřebujeme ten kyslík a teď to vidíme. Jo, vždycky se nacucávám. Jo, takhle. Ono to tam jinak není vidět. Ne. Takže už jsme skoro mrtví. Nechoď dolů sám. Ne. Ne. No, tak tohle nechápu, proč jde dolů sám. Vždycky rozmyslí najednou, že si klesne, no. Což je dost nepříjemné, že? No. No a teď vůbec nechtěl jít dolů zas. No, že znova jo, a lépe. Teď, no jasný. Tady je docela blbý, že ten začátek je docela dlouhý, než se tam začne něco dít. To jako, ale já teda furt nevím, proč to dělá, tyjo. Třeba chci jít nahoru a najednou začne klesat, když držím čudlík, jo. Takže mě to pošle do toho. Což je dost takový jako nefér. Jako mám, tu ponorku mám ovládat já, a ne, tyjo. Umělá inteligence, protože to je úplně hloupá, že jo? Co jsem si teďka vzpomněla, tak vývojáři vydali jakoby dvě verze tady té hry. Jo, že to se já to vidím. A v jedné té verzi ta ponorka takhle jezdila doprostřed a v té druhé ne. A já nevím, která z těch verzí by měla být právě ta opravená. Jak to autoři vlastně zamýšleli a posléze i opravili. Teď ani nevyjel nahoru, držím šipku nahoru a on prostě najednou přestane stoupat a vrací se někam.
na tu svoji polohu, což je dost jako nepříjemný to. A já teďka nevím, jestli to má být takhle právě v téhletý vylepšený verzi, že v té původní, původní si totiž mohl celou tu hru dohrát s tím, že si byl jenom nad tou hladinou a vůbec si nemusel klesat. A oni tam potom přidali to, že ta ponorka bude se potom vracet, aby si nebyl tak dlouho nahoře. Aha, no hele, teď zase jo, chtěl jsem se jet nadechnout jen tak. A on mě prostě pošle dolů, to takhle nejde hrát. To pokud to nepůjde, tak se možná podíváme na ty verze, no. Jakou vlastně máme. A jestli bychom neměli stáhnout tu předchozí, jestli by pro nás nebyla lepší. Takže třeba kdyby šli aspoň nějakým způsobem sestřelovat, hele, zase. Pro to hraní, anebo... Sestřelovat ty, že jo. Torpéda, tak neřeknu, ale ty, když se tomu chceš vyhnout a on ti to najednou šoupne dolů, tak je to prostě dost jako nepříjemný, hele. To já už nedostanu. Tak jako říkám, jako je tady ta možnost, že se na to když tak po případě podíváme. Ale to jsem asi neudělal dobře. Jít nahoru, no tak. Teď jsme zhruba v tom místě, za chvíli budem v tom místě, kde jsme předtím umřeli. Ježiši. Ne. Se mě vůbec neuhni. Nelíbí, jak to... Ne! A už jsem tam zas najel, tyjo, no, teď to je prostě marný. Ne. Tak, máte to. Jako, jo, ono asi člověk fakt má využívat tyto dopředu dozadu, že jo, jako by to bylo takový to, jak jsme na tom s kyslíkem. Ještě docela dobře. Ale tohle to už nedostanu. Potřebujeme posily. Pošlete ty posily. Ne, nejezdí dolů. Trvá nejezdí to strašně dlouho. Nevím, co se děje, teď mě to nechtělo jet ani nahoru. Trvá to strašně dlouho. Takže tohle to... Tohle úplně nevyšlo, jak jsem si představoval. Ale to je všechno. Že by to byl konec. Pane, vypadá to, že je to za náma. No a kde jsou ty posily? Nevím, ale všechny ponorky jsou opravdu za náma. No, většina. Na radaru máme ještě malou skupinku. Dobrá, vyřiďte je, zůstaňte na místě. Jo, tak to. Ne. Hotovo, pane. Aha. Plejtovat. Malá skupinka. Jo, to je další věc. Munice tady nikde není, ne? Dobrá práce, to, kapitáne. Ne. Není to omezený ani v rámci počtu munice a není to vlastně omezení ani jako můžeš střílet prostě po sobě. Hnedka. Je to tak. Jo. Že tam no, není žádný... nemůžeš. Jako můžeš, ale máš třeba plácnu 10, no. Který pošleš za sebou a pak už nejdou. Pak musíš pár bouchnout a to... Takže asi je omezený počet, co je na obrazovsku, nebo na obrazu, že? To je zajímavý. Takže, level 2. V blízkosti to je zajímavý, že to asi jede do... Jestli jsme teda level 2, jestli znamená level 2, mise 2, tak je zajímavý, že tam jsme vlastně měli toto. A tady to jde už po sobě, aniž bychom šli do toho menu, protože nám se občas stávalo v těch hrách, že nás to hodilo do menu a my jsme si sami museli vybrat ten druhý level, třetí level, že tady to jde vlastně postupně za sebou, takhle super. Level 2. V blízkosti sektoru, který si hlídal, se nacházela přísně tajná laboratoř společnosti Jana Bechera, ve které se provádí těžba tajných ingrediencí a jejíž ochranu máš jako hlavní cíl zájmu. Vše samozřejmě při maximálním utajení. Od té doby pokusu
O útoku se nám laboratoř neohlásila a z radarových snímků jsme zjistili výskyt několika ponorek. Je velmi pravděpodobné, že se jedná o konkurenci. Vaším úkolem bude zajistit laboratoř a nedovolit únik tajných informací. Je možné, že na vás zaútočí a zajisté budou mít zálohy. Proto buďte neustále ve střehu. Už tady máme příběh. Schováme myšáka a... Že to jako plynule navazuje právě na sebe. Já už jsem se bál, že nebudu mít... Mise 2, těžiště. Že nebudu mít životy, já už jsem se bál. Že nám zůstanou ty... Pane, vidím nepřátelské ponorky. No tak. Nechoď furt sám dolů, tyjo. Máte povolení k nutnému zásahu. To se jako vyvedlo, dáme tady jako... On se furt rovná do té jedné roviny, tyjo. Ať jedou nahoru nebo dolů. To je fakt nepříjemný, tyjo. Když on to udělal najednou... Teď ani nejel nahoru, teď zůstal stát. Teď nevím, jestli to jako... Nadechnout. Nikde nikdo. No. Docela dlouho. Pane, je tu velká přesila. Nepovídej. To vidíme. Lituji, B646, ale není v oblasti žádná ponorka. No, paráda. Co mám jako dělat? Musíte to zvládnout. Ne. Co mám jako dělat? Musíte to zvládnout. Ne. Ty vole. Pardon. Tak jeď nahoru. Tohle to je fakt... Rozumím, pane. Úplně... Nepochopitelný. Ne! Jeď nahoru! Konečně se trošku rozednívá. Já jsem si říkala, že je nějaká tma, že byla tma. No, prosím tě. Jako je to úplně šíleně optimalizovaný, to vám povím. Občas si ta ponorka, tak jedu nahoru, ne? Dělá fakt, co chce. Což není úplně jako share. Tak jestli zvládneme dohrát tady tu misi, tak se asi podíváme. Uděláme tady střih a podíváme se na to, co vlastně hrajeme za tu verzi. A nikde nikdo. Nebo je střílíš? Nevím, to by asi mimo obraz. To by byla fakt dobrý. Tak už dobře. Nikde nikdo. Ne, nechoď nahoru. Střílej. Ne. Už. Za chvíli budete u těžiště. Jo. To oni mají nějaký naváděný nebo co, tyjo? Gratulujeme, dostal jsi se poblíž místa určení. Můžu do toho narazit? Ano, pane. Jo? To byla odpověď? Ne. Ne, choď dolů. Sám. Ona tě ta hra prostě brání. Pokračuj v laboratoře. K laboratoře. Rozumíš, aby si celou tu hru nehrál jenom tím, že budeš prostě nad hladinou. Jako já tomu rozumím, ale... Že pak tady můžeš takhle jet
prostě 5 misí a jenom nad hladinou a rozumím, proto rozumím, tě to vlastně ale, vrací do půlky. Rozumím, ale když se hejbu, tak by to aspoň mohlo být vyvážený, takže to nebude to, ale kdybych stál chvíli, ale on to udělá i v tom, že třeba chci jet nahoru a on se najednou rozmyslí a jde dolů. Mm-hmm. Jo, už tam držím šipku nahoru, což je dost neefektivní tyho proboj. Jasný. No, my tady teda uděláme střih, protože já se na to fakt chci podívat, aby jsme i řekli divákům vlastně, jaká verze je jaká, protože vím, že byly dvě, ale potřebuju si to vlastně osvěžit a připomenout. Takže tady teďka bude střih. Tak jsme tady zpátky, samozřejmě to teďka nemůžeme najít. Nebo já to nemůžu najít. A to jsem to asi ještě před, já nevím, pár týdnama v pohodě našla, že jsem to rozklikla. Právě jsem se tam dočetla, že jsou dvě verze, že jedna byla právě poslaná do té Becherovky. Něco dělala, třeba 1.0 a pak oni vlastně posléze vydali tady tu vylepšenou verzi 1.1, která to opravovala, ale nevím právě co na co, ale dává mi větší smysl právě to, že v té původní verzi si mohl s tou ponorkou celou tu dobu bejt jenom nad tou hladinou a vlastně všech těch 5 misí takhle jako načítovat nebo projet bez toho, aniž by se vlastně musel klesat pod tu hladinu. A oni potom přišli s tím pečem, který vlastně opravoval to, že ti tu ponorku vlastně sníží do půlky té obrazovky a vrátí ti to tam na tu... Jako smysl to dává, ale nedává smysl, že se to rozhodne třeba fakt, když se chce člověk uhnout torpédům a najednou to vlastně pošle do toho, i když držím čudlík nebo klávesu nahoru, že jo? Mm-hmm. Já když jsem natáčela tu ukázku té hry, tak já jsem před nima uhýbala doprava doleva. Že jsem kolem nich kroužila ne právě nahoru dolů, ale spíš doprava doleva se hrát s tím, aby mezi nima... No to já dělám taky, nima... ale vzhledem k tomu, že někdy potřebuješ nahoru se nadechnout, anebo mezi nima proplout takhle a ono to neudělá šup. Mm-hmm. Je to divný. Pokusíme se to prostě nic dohrát jinýho, takhle, no. Přesně tak, protože teďka nás nic jiného jakoby nezbývá. Takže level 3, oni jsou ty mise, my jsme se tady o tom teďka bavili, že jo, za kamerou, že jsou strašně krátký ty mise, já jsem to nečekala. Level 3, jste již velmi blízko tajné základny, která společně s komplexy těžebních věží tvoří komplex Jana Bechera. Získávají se zde nejtajnější ingredience do nápojů této firmy a vypadá to, po té, co se nám přestala ozývat, že má nějaké problémy. Podle radarových snímků to vypadá, že se ji někdo snaží získat pro sebe. No tak tomu zabráníme, možná. Možná. Aha. Ono ještě dělá to... Mise 3, laboratoř. Problém tam je, že my když vyjedeme mimo obraz, tak nereagují klávesy, proto. Pane, jsme v těžebním údolí. Co to je? Jo, dobrý. Opatrně, není to již naše území. Nechoď furt dolů. Já bych se myslím, bych do toho mohl nabourat nebo ne? No tak už je to nemusíme. Nebudem. Oj. Ne. Pane, je tady moc nepřátel. Útočí. Ne. No tak tohle to teda. Musíte je zničit, nesmíme o laboratoř přijít. Tak to já se snažím. Snažím. To jako mine. Ne, pane, ne. Odpor slábne. Ale nemám. No, kyslíkový dluh. Ne. Laboratoř ne? Musí být někde zde, pane. Hele, ono už je za tma. Mhm, vidím. A teď nám šli. Mhm. Ještě chvíli a budete u ní. Očekávejte větší... Odpor, tyjo. Asi odpor. Máme tam useknutý text. Nahoru jeď. Ne. Na radaru vidíme další nepřátelé. To by mají takový furt nějaký naladěný. Za každou cenu zničit nemůžeme riskovat. Jo, já se snažím. Ano, pane. Jednu ponorčičku proti všem. No je to zase strašně nespravedlivý v rámci toho.
konceptu. Ujojojojojoj, tohle to nebude dobrý, to nebude dobrý. Ale dobrý. Ujojojoj, tak ho sejmi. Ne, nahoru. Nadechnout, tady to asi takhle vydržím trošku a pojď, aspoň ty. Ne, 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 ne. Už se zase srovnal do hladinky. Blížíte se k cíli. Dolů. Dolů, dolů, dolů. Pojď nahoru, nahoru. Nahoru, nahoru. Nemáme moc zdraví. No, liď. Tak co je to? Uf. Pane, máme továrnu na dohled. No. Mhm. Uf. To je ona. No, málem jsem ji zničil. To je fakt hustý. On tam poslal torpéra. Level 4. Dorazil jsi k tajné výrobně firmy Jan Becher. No tak zas tak tajná asi není, ne? No, byla. Víme o ní, no. Už o ní nevíme jenom my, ale i nepřátelé. No, nepřátelé, no. Jedná se o naprosto utajovaný provoz. Naprosto. Dobře. Díky kterému je tato značka... nápojů, tam má být asi. Jedna z nejslavnějších ve světě. Právě proto je možné, že se jí pokusili vykrást nebo dokonce zničit. Proto je ostražitost na místě. Mm-hmm. Třeba Becher vyráběl tajně náboje. No. Takže... to je vtipnej, vtipnej překlep. Jdeme do toho. Tak, počkej, co to je? Nevím. Hon, mise 4, hon. Teď tomu vůbec nerozumím. Já taky ne. Mám jako sejmout tuto armu. Pane, sledujeme unikající ponorku. Jako já ji nemůžu sejmout? Nebo dobře, ale ne. Pozor, jste už mimo naše území. A jo, takhle. Ale tak, když pojedu také nahoře, tak ji necháme utopit, ne? Že by taky došel kyslík. Pane, kryj ho ostatní. Takhle, ne, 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 ne. Co to je? To bude asi trošku víc naváděný, nebude? Jo, co nevím. Ale ty co, tamto... pojď. Nešla vůbec se střelit, ty jo. Pane, ztratili jsme kontakt s uprchajícím. Nevadí, hlavně se braňte. Jo, bráním. Bráním, bráním. Pojď, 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 dej mu, dej mu. Ne, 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 ne. Nahoru. Střílej. Pojď, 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 vykydli to tam. Oj. Tady jsou docela dobře rozmístěný. Nepříjemně. Že vyhýbat? Ne. Úplně nejde tak snadno. Už mi to zase poslalo na čáru, tyjo. Tej. A pak jsme na tom s kyslíkem blbě. Třeba... a cucnout. No. Tak to jsem ještě, jak jsem hrála tu ukázku, to se mi ještě nestalo, abych právě, protože jsem to nehrála tak dlouho, lokalizovali jsme jejich základnu, aby mi došel kyslík, abych viděla, co se stane, že na monitoru vlastně vidíme. Na horu pojď. Co nám že nám došel kyslík. OK, pane. Jak to bude vlastně vyobrazený. Ale hezký, že nás to upozorní na to. Oh. Level 5. Nacházíte se v blízkosti nepřátelské základny. Teď postupujte opatrně, zničte základnu a hlavně, a to je nejdůležitější, nenechte nikoho uprchnout. Důvěřujeme vám. Jo, já pak to mám udělat. S jednou ponorčičkou proti stovce. Jsou vtipný. Tak jdeme na to. Mise 5. Devastace. Jako doufám, že... jako, že to bylo jenom fakt vtip. S tím, že nesmí nikdo proklouznout. Blízko musí být jejich základna. Ano, byl to vtip. Blízko musí být jejich základna. Ne, nedám. Dávejte pozor, jste už mimo naše území. Nahoru. To víme. Uhuhuhu.
Či, ne, to je takovej... Je tady hustý nepřátelský odpor. No, tak to... A teď to nepřečtu. Podle radaru jsou... to jsou už jen zbytky. No. Máš zdraví ještě v pořádku? Jako jo, ale mě to tam poslalo úplně mezi ně, to... Nahoru pojď. Já vůbec teď nevím, jestli jako fakt... Mě nechává... Ne, klávesnice, nebo... Nebo jestli to je tou hrou, jako optimalizací. Ne, máme tady... jich základnu, zničit! Jasně. Co je jich základna? To střílím jak šíle. Vidím, pane, ale něco není v pořádku. Spustili autodestrukce. Jo, takhle, aha, to není, no. Vzdali to. Blahopřeji. To se takhle snadno vzdali? Děkuji, pane. No. Tak to snadno? Kvůli jedný ponorce? Jako kvůli nám? Mise splněna? Proč jde furt dolů to? Mission complete. No, proč je to tady anglicky? To nechápu. Taky nevím. Můžu tady vlastně říct, že tahle ta hra se spouští dvěma ikonkama, že to udělali jinak, že se v meníčku nepřepíná anglický a český jazyk, ale že si rozklikneš tu danou ikonku, buď to anglickou nebo českou, aby se ti ta hra právě spustila celá v češtině. No prostě jsme zachránili svět. Becherovku. Změnili. Změnili svět. A děkuju nám. Takže enter. No. Ještě si tady můžeme ukázat ten, ne? Opravdu jsem nečekala, že ty mise budou takhle krátký. Taky ne. A taky jsem nečekal, že mi to bude dělat takový problémy, to ukočírovat, tyjo, když si to s váma dělá, co chce občas. Je to, jak kdyby nás nahekovali ponorku a... No. Tady se ještě můžeme teda ukázat. Co nabízí ten battle? Skály, sklanatá mapa a písek, mapa prozářená sluncem. A každá z nich se dá potom v den a v noc ta mapa spustit. Zkusíme jenom takhle rychlovku. Tyhle. Ježiš. Ježiš. Co? Aha. Problém to, když s myší vyjedu z toho. Jakoby ze hry, nebo z okna hry, bokem, tak nefunguje taky klávesnice. Mezerníkem, jo, zapínáš herní menu. OK, nebudu už rušit. Oj. Sej mi je. Hele. Jsme potopili lotě. Mimo obrazovku. Takže to funguje. Teďka je otázka, jestli když mimo obrazovku zabiješ nějakou tu nepřátelskou ponorku, jestli slyšíme pořád ten výbuch. I mimo. To asi neslyšíme, ale hlavně... Hraješ už jednu minutu. Nějaký score, že... Asi ani nestoupá, nebo... Vůbec nevím, jak to mají. Za každou jednu zničenou ponorku máš dva body? Ej. Ale počkej. Tady je něco špatně. Já nebouchám. Vidíš to? Ale ubírá ti to. Ubírá, aha. Kolik potřebuje? Taky snad jenom jednu, ne? Ránu, to je zajímavý. To je takové dobrodstvo. Jo, ten lov ponorka lovatstvo. No, tak a... Hraješ už dvě minuty, ale
Dokázal si hrát 2 minuty, zrovna ti to tam vyskočilo. Akorát je škoda, že tady teda nějako vypadly ty efekty, protože tady bychom měli bouchnout. Mm. Teď. Nový rekord, nekecej. Strefilo se 100krát. Minulo se 199krát. No asi se můžeme vrátit do menu rychle. A můžeme se rozloučit, ne? No dáme ještě autory. Oni tam zas nebyli, na konci, po dohrání. Mhm, určitě. Takže tady vidíme. Aleš Krátký, program. GFX, Martin Hennich. Michal Voják a Aleš Krátký. Mhm. No, kluci, hele, jaký máš ty starý ten, to je pěkný. To tam předtím nebylo. Ne, to mají zase úplně tom. Stejně jak v tom něčem. Co nevím, co bylo. Jak jsme tam měnili to nastavení a tam byly ty koktejly. Jo, tohle myslíš, no. Protože tady, když dáš novou hru, tak... Tady je ta. Máš kampaň a tady se to změní. To je zajímavý nápad. Mají to zajímavé udělané. Takže jo, dobrý. Akorát teda problém, že jo. Takhle, když vyjedu z obrazu, jak se tam již změní, tak přestane fungovat klávesnice, jo, takže... Takže možná to proto občas nestílo, to jim zase nemůžeme těm autorům jako vyčítat. To byla já možná... mám tady takhle na židličce, že se hejbou, tak jim tady furt sjíždělo, no, to jako... A jak jsem i říkala, oni pracovali i na tom pokračování, na 5C, ale nikdy nevyšla. I to Extreme Race, tak taky, na 2C pracovali a taky nikdy nevyšla. A i ta jejich očekávaná vlastně hra a ona byla hodně, se o ní psalo hodně, jak jsem z začátku vlastně Foodu říkala. Tak bohužel no. Ale jinak, co jsem se koukala do archivu jejich webu, tak oni tam měli snad nějakých 50 nebo kolik jako her. Už jako předtím, než začali dělat takovýhle plnohodnotnější nebo lepší, nebo já nevím, jak to říct, trošku jako promakanější. Tak sázeli asi jednu nějak za druhou. Ale dobrý, no. Chtěl bych to trošku vychytat a člověk už se to naučil. Ale teda to padání na tu úroveň, to mě teda fakt štvalo. My to určitě teďka vypneme. Ale přežili jsme, to je důležitý. My to určitě teďka vypneme a já tam najdu ty komentáře, no. Kde se tady ty vývojáři k tomu vlastně vyjadřovali. Tak když tak to tam napíšu někam do popisku dole. Jako vždycky nějaký tyhle ty dodatečné informace. Tak se můžeme rozloučit. Je to 4, no? Tak bychom si mohli podívat pak někdy na ty starší verze. To bychom teoreticky mohli, jen ale... Tak ze zvědavosti. Jen tak ze zvědavosti, jako je to možnost, ale jak jsme říkali na začátku, úplně tady ten žánr nehrajeme běžně. Když pokořit. Dobrý. Nebylo to špatný. Od nás to je asi všecko. Takže děkujeme za zhlédnutí, doufáme, že se vám hra líbila a zase někdy. Ahoj.